Čau lidi, zdraví vás Bůh, rád tomu dalšího videa. A vidíte tady další novinku, další věc, kterou jste na mém kanále ještě neviděli. Je to jedna ze dvou babet, koupil jsem dvě, výhodná koupě, 2500 obě dvě. Říkal jsem si, že si je nechám na prodej, že si je nechám, jak to kdyby, když to řeknu blbě, na překup. Tím, abych měl prostě peníze na financování nějakých těch projektů a tak. Ten člověk se toho evidentně chtěl zbavit a byl rád, že si pro to někdo přijel. Když jsem tam ten inzerát asi měsíc, takže někdo mě třeba teďka bude považovat za vychcánka, já prostě občas to takhle to udělám. A původně byly to dvě babety, druhá vám teďka někde vyskočí fotka tady, jak vypadala. O té druhé vlastně bude ještě solo video, jak jsem mu opravoval. A tu druhou si vezme můj kamarád, kterému mu prodám a vlastně už to mi vlastně vrátí ty peníze, ten nákup těch babet. Takže vlastně tady tuhle babetu mám de facto gratis, plus ještě vlastně jsem dostal zaplaceno za to, že jsem si tady tuhle babetu vzal. Takže výhodný. Jinak ta druhá babeta, jste si mohli všimnout, byla v lepším stavu, ale tohle je v horším stavu. Původně jsem řekl, seru na to, tady tohle to rozeberu a nechám si ho na díly. Bohužel, bohu dík, jsem si všiml jedné specifické věci, kterou moc 207 nemá, ten kdo v tom trošku chodí ví. A to je tady na motoru dole, nevím, jestli to vidíte, já vám tam hodím potom fotku. Tak tam je rekompresor. A kdo z vás se v tom trošku už vyzná, tak už teďka trošku zbystřel. Protože dekompresor byl jenom na prvních pár kusech. Neřeknu vám číslo, to opravdu z hlavy nevím. Takže to byste musel někdo, jestli někdo jste tak zběhlej a napíšete mi na prvních kolika kusech 210 byl já do dekompresor, budu za to opravdu moc rád. Ale zpátky té babetě. To je první věc. A druhá věc, co mě dostala, je výrobní číslo, které je u téhle babety, řekl bych, je plně jedna z prvních babet. A to výrobní číslo je 000272. Chápete to? Toto je 272. vyrobená babeta 210. To je prostě něco neuvěřitelného. To je prostě wow. Prostě 272. vyrobená babeta 210. To mě potvrdilo v tom, že já si tady ten kousek prostě nechám. I když je teďka opravdu šíleným stavu, sedlo se nějak všelijak hýbe, jo. Ta vidla tam vůbec nepatří, to je ta nová. Ale tu vidlu novou si schovám, tady řidítka jsou ořezaný, jo. Je to fakt v šíleným stavu. A bude to vlastně na totální generálku, babeta, která zůstane v originálním stavu. Jediný, co se na téhle babetě udělá, tak se tam hodí karbec Delorto 16 mm Motomaxu, protože tenhle ten karbec zvyšuje zhruba o 5 až 10 km hodině, záleží jak to máte nastavený, poštovaný, rychlost babety. A tahle babeta bude cíleně cestovní a bude udělaná tak, bude zpřebodovaná do síry. To znamená, že jestli mi to s tím karburátorem Delorto s tím pojede 60, tak se to zpřevoduje teďka plásnu 12,51, aby to jelo pořád těch 50-55, ale mělo to větší sílu. Protože plánujeme, něco se tak už pomalu rýsuje, ještě uvidíme, jak nic slibovat, ale plánujeme na babetách do Chorvatska, uvidíme, jestli to letos stihneme, ale spíš to vypadá, že ne. Spíš to vypadá, že s vořičema pojedeme až příští rok nebo až někdy posléze. Ale letos bychom se chtěli podívat na Balaton a minimálně kam se s touhle babetou chci letos podívat. S touhle expediční babetou se chci podívat minimálně na Vápenky. Vápenky začínají, teďka bych nekecal, 20. nebo tak nějak července. Bo to vlastně končí, tak nějak ten víkend toho, okolo toho 20. července. Jo, takže mám vlastně 2 měsíce necelý. Jestli se nepletu, vůbec nevím, co za datum. Prostě mám necelý 2 měsíce na to, abych ho dal dokupit. Z toho důvodu projekt závodní babety se momentálně odsunuje. Závodní babetu mám teďka bokem.
A se závodní babetou se nejspíš budeme bavit o tom, až bude ta nesmá hotová, případně až někdy na podzim v zimě, když na to bude opravdu dost času. Teďka si opravdu chci spravit tady tuhle tu babetu, abych mohl jezdit. Láká mě to, chci prostě jezdit. Takže sorry, ale sorry jako, ale závodní babetu nechávám na božskou jindy. Tak, jinak ještě k téhle své babetě, abyste věděli. Mám pocit, že ani ta nádrž není originální. Jak říkám, ten, kdo je v tom trošku zběhlej, tak ví, že první nádrž na babetu moc jich nebylo. Neměli tady tenhle ten prolis, tady to, na to logo babeta, ale měli jenom takový prolis, tady takovou čárečku po boku. Tuhle tu nádrž tady rozhodně chci dát, aby to vypadalo prostě původně, aby už z dálky bylo vidět, hele, podívejte se, tady je něco víc, něco extra. Tady tohle to není obyčejná týstová babeta, tohle to je prostě jedna z prvních babet. Takže tuhle jsou nádrž chci sehnat, ale problém je, že jsou drahý. No, není až takový problém, jsem ochotný za tu nádrž si připlatit, ale hlavní problém je ten, že ta nádrž je špatně sehnatelná. Takže to bude největší problém, to budu muset sehnat tu nádrž. No, potom, co bude třeba? Bude třeba sehnat jiný řídítka, ale to jsem tady našel ve svých zásobách svoje řídítka, jo, takže myslím, že tyhle ty budou použitelné. Tady je jediný problém, že jsou tady vrtané díry, jo, které samozřejmě, když tam bude dekompresor, tak tam nebudou potřeba a budou tam škaredé. Takže ty díry buď to nějak zavařím a nechám to přechromovat, nebo seženu úplně nový řídítka, které budou bez těch děr. To se ještě rozhodnu, jak to udělat. Co vím, tak. Další věc, co se na té babetě bude dělat. Kompletní generálka motoru, zrepasovat kliku, dát tam, co tam bude, nebude originálního. Originál tam byly lehké spojky, ale poněvadž chci na tom jezdit a chci, aby to fungovalo, tak tam dám těžké spojky na lehkých spojkách. Za prvé s nima neumím, přiznám se. A za druhé těžké spojky jsou prostě lepší. Neptejte se mi proč, prostě funguje to. Funguje to, jsou jednodušší, dají se zrepasovat pořád dokola. Tam vlastně na nich není nic, co by se pokazilo. Vždycky nalepíte nové obložení, měníte osičky s válečkama a v pohodě jedete dál. Tam jako ty jsou prostě nesmrtelné na rozdíl od těch lehkých spojek, které se vymačkají, musíte vyvařovávat. Takže to. Samozřejmě další věc, jelikož to bude cestovní babeta, tak budu sehrabat elektrice, budu sehrabat bagetu, teda bagetu v cívkách a to tak, že buď to tam hodím zapalování z něčeho jiného, což by bylo jednodušší, ale zase tam nebude ta originalita. Ideálně, co bych chtěl nejradši udělat, je nechat tam cívku i s tyristorem, nedávat tam git, nechat to na těch 6 voltech a světelný okruh, ty dvě nebo tři cívky, teďka fakt nevím, kolik tam je, tři by tam měly být, tři cívky, tak ty přemotat na 12 V skrz to, abych si mohl udělat někde dobíjení pro mobil, případně pro kameru na cestách, to rozhodně bude hodit a rozhodně to bude potřeba. Takže to bude taková jedna taková úprava, která bude oproti sériové, ale to musíte uznat sami, že tohle je fakt potřeba nějakým způsobem vyřešit, jestli máme ambice jet do Chorvatska, tak opravdu je potřeba mít nějak vyřešený nabíjení telefonů, kamer, různých dalších zařízení. Prostě je potřeba tohle s tím mít vyřešený. A hlavně, když už to bude cestovní babeta, tak chci, aby svítila. Což ruku na srdce babety moc dobře nesvítí. A chci, aby přední světlo, aby mě bylo vidět, ale hlavně, abych já byl vidět. Aby i když pojedu proti ostrému slunku, tak aby i ten světlomet byl vidět, že svítí. Nebyl to takový ten umíráček. Určitě mě chápete, jak to myslím. A další věc, kterou bych asi ještě uvidím, ale nad tím celkem i přemýšlím, že bych udělal, je, že bych udělal někde na zadní brzdu, nebo na přední, nebo na oboje, no a spíš na tu zadní, že bych použil, udělal si senzor a dozadu udělal za cenu toho, že vždycky pohasne přední světlo, což by ani tak nevadilo. Udělal další, dal tam třeba nějakou 20W halogenku. Jo, je to síla, tady to skoro nebude svítit, ale tam se to pěkně vypálí a ne, nerozpustí se to, protože vůbec svítí jenom chvíli, že jo. Takže, aby to prostě bylo jasně vidět, o, bacha, on brzdí.
Jo, tohle se mi celkem na obě štve a je to ve městě celkem nebezpečný. Je to celkem nebezpečná záležitost. A celkově takhle na cestách bude to lepší. Tak, to bude taková jedna z těch zásadních věcí. Tak, další taková věc, jelikož Babeta klub Brno, tam jsou opravdu nadšenci a opravdu bych řekl skalní fanoušci, tímto vás zdravím, jestli se na tohle video díváte. Jsou to machři, sehnali uloženkový buben, tak jak se to povedlo mně, moc jich není, abyste viděli. A uloženkový zadní buben samozřejmě se bavím. A jeden z nich, jeden z Babeta klubu, to poslal nějakému německému konstruktérovi, který to vymodeloval virtuálně v nějakém programu, v nějakém CADu nebo nevím. A zkušebně byly vyrobeny, teď abych nekecal, tři ty bubny, které byly ovšem vyrobeny z nerezu. Když vlastně jsou nesmrtelné, jsou nezničitelné a bude to brzdit. Bude to hlavně rovný a bude to brzdit, bude to fungovat tak, jak má. Cena tady tohoto, to se ještě není jistá, ale někde mezi 2 a 3 tisícama. Já vím, je to hodně, ale ten, kdo najezdí na té babetě, ten, kdo na té babetě najezdí 5-10 tisíc ročně, tak pro něho už bych řekl, že se to vyplatí. Ten, kdo na tom jezdí do obchodu a zpátky najezdí 1000, 1500 ročně, to nemá smysl. Ale na takovouhle akci rozhodně to podle mě smysl má. Cena je tak vysoká, protože ten dotyčný v tom má svoje peníze a má v tom utopených, abych nějaké 30-40 tisíc. Jenom v tom vymodelování a v tom té výrobě a prostě celkově. Takže to by byla další věc. No samozřejmě, tlumiče, jak vidíte, už se pode mnou, no snad vidíte, už se pode mnou podlamujou. To jsou ty originální tlumiče, které, no já tomu říkám spíš nějaký pružiny než tlumiče, protože to se fakt do tlumiče považovat nedá. No, to bude takový, že samozřejmě se to bude muset nějakým způsobem, ještě nevím který, ale budou se muset přizpůsobit tomu, že vzadu bude zátěž, že vzadu povede se další 20 kg a bude tomu muset být přizpůsobený celý ten zadek té babety. Takže na to se nějak trošku potom podíváme. U téhle babety si nejsem jistý, ale možná bude taky potřeba přerysovat kivku, vyměnit gumy. No a to bude asi tak všechno. Další věc, co se bude dělat, budou kufry. Budou to cestovní kufry, mám to už nějak tak hlavně promyšlený, vymyšlený, ale ještě to chce dodělat, chce to ještě doladit. Bude to něco stylu, jak bývá na velkých endurech, jak víte. Já z té babety slezlo, bych vám to tady ukázat. Bude to lehce připomínat moje minulé řešení z Vápenek. To jsou tyhle ty tašky z Lidlu za 350 Kč. Až na to, že to nebude taškovina nebo prostě tady ta látka, ale že to bude uděláno tak, že bude prostě nějakým způsobem, ještě nevíme jakým, vymyšleno to, že vlastně tady na boku bude jeden plechový kufr, nebo respektive hliníkový, aby to bylo co nejlehčí. Buď to bude s nějakým bude v nějaké textuře ten hliník samozřejmě, nějaké pěkné. A tady po stranách si nechám udělat nálepky bourák. Které potom možná nechám udělat i hromadně, kdyby byl zájem. Kdyby byl zájem, tak rozhodně pište do komentářů nálepky. Kdybych potom třeba za nějakých 10-20 korun posílal, kdybyste chtěli. Respektive za cenu známky plus cenu té nálepky. Abyste nenadávali, že já to musím vydělávat. Prostě takhle. Pro mé fanoušky. Tak. Takže tady by byl jeden kufr, to samý na druhé straně. No a chtěl bych to ještě mít vymyšlený tak, aby ty kufry zároveň skončily, aby ta jejich plocha končila zároveň jde tady. Tady v této úrovni. A ty kufry samozřejmě, aby byly takhle oddělávatelný, aby to bylo lehce oddělávatelný, ale zároveň tam to nikdo neukradl. No a tady z vrchu bude na tom hozený. Tady budeme převážet různé díly, různé oblečení, různé věci okolo toho. No a potom to bude rozvržený do těch třech babet, když pojedeme tři, tak každá babeta bude mít svoje vybavení. A třeba někdo tady poveze motor, někdo tady poveze stany, někdo poveze spacáky. Prostě tady nahoře už budeme mít volný operativní prostor, třeba 0,5 m², na který se budeme moct něco uchytit, vymyslet, přichytit a bude to
perfektní. Potom něco ještě tady do prostředka, ale to bude něco stylu, že se to jenom otočí, že se jenom otočí tenhle ten stojan, nebo něco takového, jenom takový účko, aby jsme tady do prostředky mohli když tak hodit případně kanister na dojení. Ale vlastně v podstatě jinak, to se potom na normální ježdění případný se to sundá a bude to úplně normální běžná lebeta. Takže vlastně teďka v tomhle svém projektu se dělám sériovou babetu s dekompresorem, která jediný rozdíl oproti sériové babetě, když bude vlastně v tom nenastrojeném stavu, tak jediný rozdíl oproti sériové babetě bude jiný buben, který nebude poznat, poněvadž ten buben bude prakticky stejný, akorát z jiného materiálu. Na první pohled to nemáte šanci poznat. A další věc, která bude jiná, bude jiný karburátor. Jinak bude všechno, sakum prásk, stejný. Jo, a ještě ta elektrika. Ale to už je taky taková drobnost, která se dá celkem lehce odstranit. Tady ten karburátor. Vlastně ve své podstatě vlastně jenom ten buben bude taková jediná pevná, nelehce vyměnitelná část baterie, když se dá taky relativně rychle vyměnit. Tak jo, to by bylo ode mě pro tohle informační video tak trošku všechno. Není to úplně informační video, jsou takové plány a začátek nového projektu, tím zároveň s oznámením o důležení projektu závodní babety z důvodu, které jsem vysvětloval na začátku videa. Tak jo, to by bylo všechno k tomuto videu. Doufám, že se vám líbilo, jestli jo, rozhodně mě podpoř lajkem, komentářem a sdílni moje video. A samozřejmě, jestli nemáš ještě like na Facebooku, hned zalez do popisku a tam máš odkaz na Facebook. Dávám tam celkem aktuální informace, co a jak se děje kolem mýho kanálu, kolem mé osoby. Proč například nejsou videa, co se děje, neděje a tedy a tedy. Jinak ještě ke konci videa takhle mám na vás prosbu. Prosím, kdyby někdo se vám válila doma nádrž a nejste u zájem prodat, nebo kdybyste věděli o nějakém inzerátu nebo o někom, kdo prodává, rozhodně mě kontaktujte. To samé o klasické přední vidlici na babetu. Ne o té pružinová venku, ale o té klasické. Tak jo, děkuju a zase u nějakého dalšího videa se mějte. Čau.